To je moje vlasy dneska nespolupracují, takže jestli mi to tady bude točet vlas, tak přisám bohu, že já prostě se ostřím do hola, jako totál, jako říkám. Opět i u tohle videa bych chtěl pozdravit pár lidí, a to konkrétně. A pokud už abych i právě tebe pozdravil v příštím videu, tak nezapomeň kliknout na odběr, hned vedle toho na zvoneček a napsat do komentářů hashtag, který se v průběhu videa objeví. Ahoj, já jsem tam u dnešního videa a jak se tomu všimnout, tak je tady první halloweenské video v letošním roce. Ano, opět nemůžu tomu uvěřit, že prostě ten rok takhle utekl a je prostě tady podzim a s tím Halloween a prostě výzdoba a videa a jako všechno takto, no. Jakoby, nevím, no. Jako těšil jsem se a tím pádem, jako jak jsme měli toho půl roku prázdniny, jo, tak to prostě jakoby uteklo strašně moc rychle a prostě už tak v polovině prázdnin jsem začal plánovat jako halloweenské videa. Takže jich mám jakoby naplánovat docela hodně, mám naplánovaný hodně make-up tutoriálu, takže doufám jakoby, že budete videa sledovat. A teďko se tady jdeme na dnešní video. Jak jste si asi teda všimli, tak mám za sebou černé pozadí, není to prostě hořená scéna, je to prostě jenom jako normálně můj pokoj, jo, jakoby tohle je prostě nás jenom povlečení na peřiny, ano, používám ho asi už tak 10 let, prosím vás, ne, tak 10 ne, jako natáčím tak 4 roky na YouTube, takže 4 roky toto pozadí, prosím vás, používám, jo. Takže můžete vidět, že ještě opravdu slouží. Ti z vás, co mi sledují dlouho, tak určitě ví, že když mám s sebou černé pozadí, tak to znamená video, kde pak dělám vlastně halloweenské make-up tutoriál. Ano, a i dneska to nebude jako žádná změna. Opět si tady dneska uděláme make-up tutoriál první v tomto letošním roce, prosím vás vždycky. První v tomto letošním roce a bude to opět taková úplně halloweenská maska, kterou se můžete vytvořit snadno a rychle, pokud máte doma stíny a prostě nějakou barvu a takto. Nepotřebujete na to žádný latex a prostě nic takového. No a to dnešní video, kde pak halloweenský make-up tutoriál, nebude jen tak hledáké video. Tento look, neboli look, jak se tomu říká, jo, prostě nás, já nevím anglicky, takže se omlouvám. Každopádně tento look, který si dneska vytvoříme, tak bude vlastně inspirovaný jedním youtuberem, který natáčí v zahraničí a je docela jakoby známý a patří mezi nejznámější jakoby youtubery v zahraničí. Je to, prosím vás, James Charles. Řekl jsem to dobře? James Charles. Ano, James Charles. Tady máte potom však i fotku, podle čeho to vlastně bude jakoby vytvářet ten look. Původně jsem tady toho video chtěl natáčet už jako minulý rok, jenomže to mi nějak jakoby nevyšlo, tak jsem si řekl, že počkám ještě další rok a natočím to potom. No a rok se s rokem zašel a je to tady. Takže vám předem říkám, že se prostě tom nevyznám, co se jako na to používá, jako vím tak možná make-up, jo, prostě pudr, nějaká báze před líčením, to vím, jako že stává nějaký krém nebo co, jako jo. Takže dneska budu jako používat nějaké produkty, které vám jakoby potom napíšu. A jakoby do rohu třeba, co právě používám, je tam pouze nějaká jakoby barva, potom jsou většinou jakoby oční stíny a potom tam je oční linka bílá, kterou jsem skupoval za stovku v DMku, jo, prostě vás, takže tak. No a ještě než se vrhneme na samotné video, tak já musím říct, že pokud byste si chtěli kouknout na předešlé halloweenské série, tak je najdete právě tady. Pardon. Tady v kartě a tady vlastně vám takovou vyskočí takové ičko a tam máte vlastně jakoby takový playlist z minulého roka a z předešlého roka, to jsem dělal jakoby takové halloweenské masky a vlastně celou takovou tu halloweenskou sérii. Takže já se nebudu tady dále upkecovat a jdeme se vrhnout na tento halloweenský look. Jdeme na to. Thank you.
59 lajků, ano, 159 lajků, tak v brzké době bude další Halloweenské video, což bude vlastně už příští týden. Pokud si právě ty to koukal video až sem, tak do komentářů napiš hashtag, který se v průběhu videa objevil, a pokud tam napíš a já tam uvidím, tak si dám na komentář srdíčko a v příštím videu tě pozdravím. No a to by tam bylo úplně všechno k dnešnímu videu. Pokud se ti líbilo, tak víš, co máš dělat. No a já se vám zbližím příští týden u dalšího videa. Ahoj! Každopádně se vám loučím, mějte se krásně, mějte se fanfárově a čau es, ha. Jo, ano, prosím vás, mám tady ruce, které jsem si kupoval minulý rok v Pepku za 30 korun. Takže tak, ale dostáme k sobě mimochodem.